Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu hry Crusader Kings 2 a co se nám tu tady vlastně děje. My jsme v minulém díle poměrně zajímavým způsobem, ač mojí naprostou neschopností, získali toto územíčko, nakonec jsem musel pušnout to nedílu, protože já jsem opravdu byl velice neschopný, udělal jsem tu chybu, že jsem pušnul nesprávný nárok, ale budiž, to už je odpuštěno a zapomenuto. A my se teďka budeme pokoušet dobít kus Skotska. Já si myslím, že Skoti se teďka poměrně dobře brání Norům a jak dlouho máme mírné, obráceně. Jak dlouho máme ještě mír se Skotskem, ještě 9, jo, tak to bylo nedávno, tak jo. Takže tenhle král musí, hádám, zemřít. Ale nejprve se podíváme na naši mapu, jak to tady vlastně vedeme. Koukám, že Francie je taková trošku rozpoložená, to by měla být Andaluzie, což přesně je. A tady je to takové, viděl, minule to bylo takové hodně sjednocené, teďka je to hodně roz. Ale vidíte, že tady je spousta. Je tady jedna válka. Je to válka o. O co to byla válka? Byla to válka o samostatnost, jestli jo, tak bych chápal všechno. A myslím si, že to je opravdu válka o samostatnost. Když se podíváme tady, můžeme se úplně podívat. Nárok na Egypt, tak ne, tak je to jenom prostě takový. Bleh. Nicméně poměrně zajímavé, vidíte, že Francie se nám tady trošku drolí, máme tady samostatné Toulouse, což je poměrně zajímavá hra. Samostatné Toulouse a jsou ve válce. Jsou ve válce s Andaluzí, takže nejsou úplně tak samostatné. Tak a jak to vypadá se Svatou říší? Svatá říše vypadá poměrně opět v problémech, když se podíváme na centrum, mají docela problémy, kdo se tady. Nároky nějaký tady koukám, revolta. Nárok na Svatou říši, takže poměrně taky v problémech. Takže to vypadá, že jenom naše ostrovy jsou docela v pohodě. Anglie je teďka klidná zatím, má tady pár mírů. Myslím si docela dobré. A tenhle kousíček územíčka, máme s ním mír? Hned to zjistíme, bohužel máme. Máme ještě 8 let, mít budeme. Takže je to něco samostatného, co můžeme dobít. Tohle je teďka ve válce se Skotskem, ale myslím si, že na tohle ani nemáme nárok, takže se nemusíme vůbec snažit. A na tohle životě nárok mít nebudeme. Takže my musíme asi, koukám, začít trénovat nároky, protože máme County of Powys, což je zde. Na to máme, na to už máme nárok, tak už tady mám kancléře. Na to už máme nárok. Máme nárok na Galloway, což je zde. To pak někdy v budoucnu pušneme samozřejmě. Samozřejmě, ale až nebude ten mír. A co třeba Bretaň? Co kdybychom zkusili obtěžovat Bretaň? Bretaň je samostatná. Na to už nemáme nárok, to jsme ztratili asi hádám se smrtí svého pantáty. Jestli se nepletu. Takže si zkusíme si, je to Petty Kingdom, nebo je to jenom je to Kingdom, je to Petty Kingdom. Tak zkusíme hodit svého kancléře do jejich hlavního města, protože podle mých výpočtů a podle mých zkušeností bychom mohli být schopni nárokovat si celé Duchy, jestli se nepletu, a možná se pletu. Zjistíme záhy. Dále také zapracujeme na tom, aby tenhle králík zemřel, takže pojďme na něj, zkusíme ho splotovat. A já si myslím, že neseženeme ani prtu, jsme vlastně zkoušeli minule, že jo. Takže nám bude muset pomoct šťastná náhoda. Co máme toto? Můžeme prstnout Daily Claim teda na tohle proti Anglii, ale to se nestane teď. Nestane se to teď, dokud je Anglie takto mocná. Mají zbytečně moc klidu teďka. Jsme král, brzy zemře, hádám, zabijeme ho. Zkusíme ho zabít. Já bych byl rád, kdyby tady měli zase nepokoje, protože Anglie, máme na ní jeden nárok, tak ho zkusíme zabít. Třeba se rozpoutá vlna válek. Někdo, ne, nepůjde to. Zkusili jsme to. Kdo pak je tohle? A proč nechce? Nepůjde. OK. Tak jo, můžeme začít, myslím. Zkusíme to rozjet. Skoti tady mají nějaký problémek. Válka, jo, proti tomuhle, proti Gnidu. OK. Nejsme proti. A jeden z mých vazalů, známý jedlík, ten pozval na banket, na takovou hostinu. Samozřejmě jsme se účastnili v bláhové naději, že se zlepší naše vztahy, ale banket
banket jako taková hostina by dokázala nakrmit několik vesnic. Mám mu říct, že to je obžera, nebo mám mlčet? Pěkně mu to vmetu do ksichtu. A je na mě naštvaný, ale mě to nezajímá, já jsem královna. Takže mám obrovské množství dětí, mentálně nejsem těhule, ale kde je mým nástupcem? Mým nástupcem je Pavel, je mu 12 a moc se nevyvíjí. Bude asi lepší, nebude lepší než já. Mohl by být lepší než já, nicméně nevidím to s tím chlapcem příznivě moc. Jaký dobrý můj kancléř? Můj kancléř má 21, což je hodně, nemůžu mít lepšího stavrda lepšího mít nemůžu. Nemůžu mít lepšího spymastera, nemůžu. Všechno je tak, jak by v rámci optimálního rozložení mohlo být. Já mám tady svůj armádu, koukám, je to armáda jako taková. Je to moje družina, takže tu rozkládat nebudeme, jak se mám tu s prachama. Prachy jsou v pohodě a já chci zlobit, já chci zlobit! Co kdybych dobil tohle, to je vlastně ta, že to je Andaluzie, no, tak to se radši nebudeme cpát moc. Ale myslím si, že tak. Můj syn Pavel byl pokousán hadem toto ráno, ale jo, ten malý jeden blázínek, odvážný, vyhledává nebezpečí, bude statečný, si myslím, že to je jenom dobře. Nemá cenu hrát si na nic jiného, bude statečný chlapec. Dobrý válečno, průměrný válečník. Tak jo, pojďme, ať je to rychle, ať máme co dělat. Můžu vytvořit další dva tituly, ale to jsou jenom dluči. Si myslím, že s tím nic neudělám. Mám tady tři slabý nároky, Svatá říše, Skotsko a Skotsko, takže nic. Moji vazalové jsou nespokojení, že jsem měl své vojáky, to už se brzy sklidní. Nebo že jsem měl rejznuté jejich armády, to se brzy sklidní. Můžeme jenom doufat, že jsem se chtěl podívat tímto směrem, jak to vypadá s Dánskem Švédskem. Dánsko, pane, Lučio Finland. Švédi, Švédi, Švédi. A Norsko. Království dánské má problémy. Když se podívám na Svatou říši, tak tohle taky nevypadá, jak by mělo. Je to pekelné. Jak to vypadá tady? Je to vypadá klasicky, Rusáci. Pojďme dál. Pojďme dále. Vašek Šešek s tou harfou. Jaký biskup zemřel, to mě vůbec nezajímá. Já chci zlobit, pojďme zlobit. Jedna z mých dětí, je to kdo? Jo, princezna Magie, moje dcera, potřebuje vychovat. Budu ji vychovávat já, budiš. Ráda vychovávám své děti. No tak nástupče, snaž se. Snaž se, milýho. Jak jsem na tom se spojenci? Mám dva spojence, všude krále polského, který mi může přijít na pomoc do války, protože je to můj tchán. Z jaký strany, Hergot? Aha, z téhle strany, OK. Arduino. On se nezdá, že je Polák, on je to Ital totiž, ale jeho otec je král polský a je to Ital, tak teď už ničemu nerozumím. Jo. No já se musím vyptávat moc asi. Podíváme se, jestli nemůžeme něco postavit za ty prachy, co máme, když bych možná mohla trošku spořit teďka. A papáčka, pěchota, keep, vždycky keep. Můžete keep, je dobrý keep. Zlepšuje se nám znalost v kavalerie a něčeho dalšího tam bylo v Tyrone, OK. Prestiž je dobrá, prestiž je pěkná. Nemůžeme zlobit třeba nábožensky, asi nemůžeme, co my nemáme investitu volnou, takže. Když se podíváme na já, můžeme měnit zákony opět. Takže, městské daně, velké. Zdaníme, až to bude bolet. Snad to projde. Myslím si, že jo. Myslím si, že feudálové budou na mojí straně. Strašný prachy z toho budou teďka, tak. Jak jsme na tom vojensky? Z vlastních armád. Dobré, 23 tisíc. Ukážeme rádo kupy, jak jsou na tom vazalové se svými názory. Naprosto perfektně. Konečně se dokázali smířit s tím, že jim vládne ženská a zrzavej Polák z Italie. Italie, z Italie. Zrzavej Senešal irský, jo, polský princ, Ital zrzek, OK.
To nedává smysl tak. Taky extra penízky, to se samozřejmě neodmítá, když je. A Skotsko, budeme si samozřejmě držet rozhled na to Skotsko podělaný a si je tak permanentně dám za úkol, že tohle šmejda zabiju, kdo bude dědit. Princezna Skotska, jsou tam nějaký problémy, nejsou, je to všechno v rodině, OK. Co kdybych se pokoušel tady, hele, kdo ty, co ty? Proč se nepřidáš? A kdybych ti zaplatil, přidáš se? Ještě zaplatím 55, počkej, spočítáme si plusy, minusy, plusy, 4, 5, 7, minusy, minusy 6, what? Když mu pošlu dárek, tak se musí přidat, jak to, že ne? Jsem to blbě spočítal, nebo 6? Proč se nepřidá, hajzle jeden? Zabiju tě. Fakt, proč se nepřidá? Nemá důvod se nepřidá. Jo, to je 5, to není to. Ale stejně. 7 a 7. 7 a 8 pro mě dokonce. Nechápu. Idioté! Nikdo jiný se nepřidá. On třeba změní názor časem. Musíme být trpěliví. Tohle jsou, že ty sousedí mě posílají nějaký ty. Posílají nebo chtějí prachy po mně. Pošlu mu růže na oplátku, to je totiž nakrmí. Aby viděl, jak jsem hodná. Mám nějakou ambici? Jakou mám ambici? Mám ambici... Zlepšit si intrik, ok. A co pak je tohle? Vypadá, že Duchy of Moray vyhlásilo válku nezávislost. A je to přesně to, co jsem myslel. Co kdybychom se zkusili do nich? Nemůžeme, nemáme důvod. Já bych se vždycky do něčeho úplně bezdůvodně nahrnul. Chcípni, prosím, buď to chudný, chcípni. Ty mě mrzíš, chlape, proč ne? Ho stejně nemáš rád. Odsas jeden. Vypadá tady, změnilo se něco. Hádám, že moc ne. To bychom se potom začali hrnout někam se. Ne, dobijeme Anglii. Anglie má nějaký, že by byl ve válce se Skotskem? Ne, proč jsou tady ty, proč jsou tady Skoti? Protože jsou ve válce s tímhle, aha. Dali si, co to bylo. Hele, oni tyhle si šmejdi si dělali nárok na tohle, jestli se nehoubí, obráceně. Obráceně to bylo... Jo, nárok na County of Lothian, Lothian někde. Já si nárok na nějaký county tyhle z těch, vypadá to, že Skoti s tím moc nesouhlasí podle toho, jak to zatím. A papa, podařilo se mi vylepšit si intrik o 1, to se vždycky hodí do mého pletu, nicméně ani tehdy to nefunguje. Ten zmetek, co tady byl, už tady není a zbytek asi nedokážu uplatit, takže tohle je úplně na houby. Mám tady nějaký nic, tady nemáme nějaké frakce v mém království, žádné, všichni jsou spokojení, to je vzorné. Papa, můj syn Pavel I, z něho se stává malý, nafoukaný bejtaha. Takže co zkusíme? Zkusíme ho přeměnit na trpělivého? No to je celku jedno, jestli bude hrdý, a myslím si, že hrdý je. Není, ok. Papiš nemá radši, to mě nezajímá v celku, já papiže vůbec nějak extra nemusím moc. Jsem se chtěl podělat tu investituru, vlastně máme volnou investituru nebo ne? Nemáme. Papež do toho kecá hajzl. Hergot i nové, rozpoutejte něco, chcípni třeba. Běž do bitvy a nech se zabít, nebo tak? To by ti prospělo, fakt. To je hroznější tady takový klid. A papa, tenhle chlapík už není mým strážcem, proč? Můj kaplan. Co se ti zase nezdálo, blbče? Co bych ti vyhlásil válku? Embargo, ne, nevím, proč bych to dělal.
Je to někde v Itálii, takže mě to vůbec nezajímá, ale... Ne, to je, co se mu zmylo v hlavě. Blázen. Řím. Děkuji. Jedeme dál. A moje dítě potřebuje vychovat. Které z mých dětí? Můj synovec. OK. Nějakého Iráka zase. Tebe, hochu. Je to jedno. Jak jsme na tom z naší dynastii? Už jsme nějaký dobrý počet? 8? No, ježiš, to je paráda, to je číslo. A máme tady nárok na jenom County of Wains. Ale my to stejně prošneme, nebo to neprošneme. Teoreticky bychom mohli získat ještě tyhle dvě. A přesně to ještě zkusíme udělat, než to pušneme. Pojď sem, hochu. Samozřejmě bychom to mohli teďka presnout. Ale ještě to neuděláme, zkusíme si udělat i druhý nárok. Ale dobrý. Dobrý začátek. Dobrý začátek. A Galabala, to je moje dcera, zemřela. Na pneumonii. OK, kdo se tady vzal pneumonie? Vlastně to není na každová. No, tak mám ještě 5 dalších, ono se to neposere. Že mi to napsal, že je nemocná, ale... To mě trošku mrzí. To mě lehce mrzí. Ty už se začne vymýšlet, komu tě provdávám, za koho tě oženíme, ty. Můžeme se podívat za koho. Princezna magii by mohla být arbitrary. Nechceme, aby byla, je to špatná vlastnost. Zkusíme se podívat po nějakém dobrém snědku, jestli bychom... Aha, tak ne, cože? What? Takhle jsem to myslel. Koho by se mohl vzít? Hrabenka, princezna, Duchess of... Oh, pozor, Island! Hrabenka Islandu, to by se možná dalo zařídit. No, sice úplně na hovno, ale... No, to je špatná docela. Jelikož to má být můj nástupce, musíme brát potaz, že jeho syn bude další nástupce možná, takže musíme být... Necháme to až... No, Švédka není vůbec špatná princezna. Dobrý vlastnosti má holka. OK, zasnoubíme, dokud tady je. Super. Pořád neumřel? Pořád ne, to je šmejt. U mé 43, ten tady může být klidně ještě 35 let parchant. Problém. Já tohle presnu, ale časem až. Až bude ten správný čas. Tak co pak máme tohle? Další nárok nám tady přibyl. Je to zase na Skotsku, takže... Mám ještě nárok na povy taky. Máme ještě nárok na povy. Samozřejmě teďka nemůžeme presnout oba nároky najednou. No, můžeme. To by znamenalo co? County of Galloway a povys. Aha. Tak to hnedka pošleme najednou, až to bude možnost. A mohli bychom možná získávat další. No to funguje, myslím, na tom principu, že oni jsou pod stejným líž. Takže proto, jestli se nepletu. Že bychom mohli získat teoretické nároky skoro na celý Skrtsko, když na to přijde. To možná udělám. To možná bude bezpečnější. Yep. Uděláme si nárok na tuhle prdělku, na tu ještě nárok nemáme, hádám. A až to pak pušleme. Tak to bude tohle, tohle a tohle. Nemůžem. Ještě měsíc. Jsem ztratil nějakou prestiž, za co? Za to, že jsem provdal svýho syna blbě, nebo za co? Jo, za ten nárok vlastně, jsem prestiž, OK. Hop. Dojdeme si proto. Já mám moc peněz, ale... Žoldáci, kolik berem peněz? Berem teďka 22, to je tím, že jsme to zdanili, takže je docela dobrý. Taky levní žoldáci. Ne, nejsou zrovna levní, kolik je těhlech? 4, 8, to je docela pěkný. Docela pěkný, pokud nám nekrachne burza, tak to bude v pohodě. Takže z Dublinu, vyrazíme z Dublinu, tam je zase nějaká nemoc, ještě jsme tady teďka. Ha, vychcípejte, co tam je za nemoc? Smallpox, neštovice, to mě docela mrzí, to se zase rozšíří a když na to se neumírá, nebo jo? No moc ne, není to tak hrozný.
Jsi starý, hochu. Pamatuju si, když byl ještě zrzek. Dublin. Málo lidí v Dublinu, jak to? Asi protože už není můj. Možná. Možná. OK. Možná budou silný spíš, ne? Uděláme to jako minule, minule jsme taky dokázali vymlátit. Má nějaký problém teďka? Nemají, OK, budou mít. Můžeme zavolat svého přítele? Nebudem ho volat, on stejně nepřijde, to je tak nepravděpodobný. Kolik to vytáhnete? No jo, hoši, to je slabý, to je slabý. Udělám si tady zase honěnou krátkou potom, dokážeme chytit. Tři, čtyři, jsme tři my nebo oni? Oni ku mně. Máme je. Co je tohle? Co to za armádu mi řekněte? Taky armáda krále, aha. Tak tam vtrhneme. Potřebujeme to vymlátit všechno.